Domácí násilí na seniorech. Hlavní téma už třetího dokumentu ze série zvané Z lásky nenávist. Výkonnou producentku, autorku námětu a scénáristku filmu Kateřinu Kovářovou. Teď vítám v DVTV. Dobrý den. Dobrý den. No v tom momentě, jo, mě chytl za krk, do dneška mě bolí opravdu, za krk mě chytl a za ruku, za paží. Ta ruka potom přejela, z toho krku přejela na vlasy, chytli mě, ty vlasy stáhli mi na zem. Teď mě tahal po sebě, jo. To tahal po sebě, aha. Přitáhli mě k tomu, hodili mi do té ložnice, říká, tahni to svého chlíva, ty si mi ho jedna, jo. Je tohle běžná realita řady českých seniorů? Těžko říct. My díky tomu, že jsme podali výzvu, protože jsme vlastně respondenty zháněli přes výzvu Česká televize, takhle jsme postupovali vlastně u všech třech dílů po domácím násilí, tak jsme udělali tak jistý sociologický průzkum, kdo a jak se ozve, s jakými příběhy. Byli jsme i překvapeni, protože jsme čekali, že se neozve tolik seniorů na e-mailovou adresu. Je celkem dobré, že jsou seniori vzdělaní a umí používat internet. A kolik se jich tedy ozvalo? Ozvalo se jich přes 80, s tím, že mezi těmi příběhy byla ale i spousta seniorů, kteří byli poškození praktikami tzv. Šmejdů. Takže my jsme potom oddělili ty příběhy těch, kteří byli nějakým způsobem manipulováni různými obchodními taktikami a nechali jsme pouze ty, kteří prožívali domácí násilí. A následně jsme ještě zredukovali v tom výběru na ty, co zažívají domácí násilí od rodinných příslušníků. Nevěnovali jsme se tolik tomu institucionálnímu násilí, to znamená například, když je někdo v domově důchodců a nehezky s tím zacházejí. Tam jsme měli malinko obavy i z legislativy, abychom potom ty natočené záběry mohli použít. Takže jsme nakonec to zredukovali pouze na to takzvané, nechci říct čisté domácí násilí, ale vlastně násilí, které je v rodině vztahové násilí. Podle neziskové organizace Lidská pouta je u nás obětí domácího násilí každý pátý senior. To se vám zdá jako reálné číslo? Zdá se mi to jako reálné číslo. Problém je v tom, mě by velmi zajímalo, jak oni k tomu číslu přišli, protože seniori, tak jak děláme ty dokumenty o tom násilí další dobu, mně připadají vedle dětí jako nejvíce zranitelná skupina. Protože přiznat to, že mám nějaký problém se svou dcerou, se svým synem, s někým, kdo je mi skoro nejblíž, možná i blíž než partner, tak je velmi těžké. A byli jsme například na jedné konferenci o domácím násilí a třeba na Praze 5 za celý rok měli pouze jedno oznámení trestní jako na policii, kdy senior opravdu telefonoval, že je ohrožena na životě. Takže těch příběhů je určitě víc než jenom jeden, ale dokazuje to, že je to velmi těžké pro ně si říct o pomoc, přihlásit se, obrátit se na někoho. Podle Jana Lormana, ředitele organizace Život 90, nevíme až o 85% těch případů. Jaké formy má násilí na seniorech? Je to velmi podobné jako násilí, ať už na mužích nebo na ženách. Problém je v tom, že ta DNA, ta šroubovice, jak my často říkáme, domácího násilí je opravdu stejná. Ono to začíná postupně, začíná to nějakým psychickým terorem, pak to může přerůst i ve fyzický teror. V případě u seniorů to vždycky ten příběh začíná úplně stejně. A to je svěřením nějakého majetku. Buď přepsáním domu na syna, na dceru, darovací smlouvou, kde třeba je v té darovací smlouvě to, že by mělo být zřízeno věcné břemeno při přepisu na katastru nemovitostí, ale často se to nestane. Ten senior si o to neřekne, důvěřuje té domluvě se svým potomkem, že to takzvaně dopadne dobře, že bude moct žít s ním v jedné domácnosti a pak se nestačí divit. Takže je lepší nic nemít? Lepší je nikomu za svůj život, dokud žijete, nikomu nic nepřepisovat, nedávat, pokud nechcete se toho úplně zbavit. Kdo ty seniory, které jste zobrazila v dokumentu, týrá? Jsou to všechno rodinní příslušníci. V jednom případu je to syn, v druhém případu je to dcera, ve třetím případu to byl syn a ve čtvrtém případu to byl zase syn. Tady je další ukázka z vašeho filmu. No, já bych nechtěl svého strýce nějak jako úplně zhazovat, ale celý problém je u něj v
tom, že konzumuje alkohol a nedokáže se pod jeho vlivem ovládat. Již za života dědy si přál, aby rodiče nějakým způsobem odešli, umřeli a jenom z toho důvodu, aby ten dům měl pro sebe a mohl tam nějakým způsobem jako podle vlastních představ žít. Jaké jsou ty další nejčastější příčiny toho týrání, kromě majetku, návykových látek? Ono se to těžko popisuje, protože my nevíme, co se v té rodině kdy a jak odehrávalo. My jako nevidíme do historii té rodiny, nevíme, co bylo v dětství a co nebylo v dětství. Viděli jste se potom? Snažili jsme se, nicméně jsme neměli výpověď té druhé strany, protože to nebylo možné točit s těmi násilnými osobami, s těmi agresory. Ani v jednom z těch případů? My jsme jim dali prostor k vyjádření, ale nedostali jsme ho. Nedostali jsme to vyjádření. Dostali jsme v jednom případě vyjádření právníka, protože tam už ty věci se odehrávaly i u soudu, takže obě dvě ty strany měly nějaký právní zástupce. To jsme tam ale potom nepoužili, protože jsme to chtěli nechat v té čisté formě, aby divák byl emotivně vtažen do příběhu toho člověka a nechtěli jsme to řešit publicistickou cestou, protože je to opravdu dokument, není to jenom popis té skutečnosti.